Stará škola. Takže bude velká oslava? Kdyby bylo po mým, byla by jen malá. Pouze rodina a nejbližší přátelé. Rost to chce pompézní? Rost ne, nýbrž Emma. No, podrž to. Emma má o svatbě svoje vlastní představy. Podívej. To nakreslila Emma? Jo. Svatba pro ní znamená, že maminka bude oblečená v bílých šatech a... No a tatínek bude mít na hlavě cylindr. V bílým budeš vypadat určitě hezky. Trochu zvláštní mít na sobě barvu nevinnosti, ne? Petr 21 volá Petra 21-2. Slyší. Přepadení starší ženy na schodišti v domě na Milnštyk 8. Pachatel je ještě na místě a zřejmě je zraněný. Ano, hned tam jedeme. Žádnej spěch, ten mizera vám neuteče. Nejdřív dobrý den. Dobrý den. Tam nahoře. Volali jste záchranku? Já už to nevydržím. Čím větší bude mít bolesti, tím líp. Zavolám sanitku a pak vám vysvětlím, co znamená neposkytnutí pomoci, ano? Kde je oběť teď? Jak to kde je oběť? Já jsem oběť. Jestli myslíte tu praštěnou ženskou, ta je nahoře. Jste v pořádku? Děkuju, ujde to. Dveře se zaklaply, když... Dobře, nejdřív se tady posaďte. My se o to postaráme, ano? Au! To je dobré. Pořád je málo lidí, kteří mají dárcovské průkazy. Kdo tu akci pořádá? Je to iniciativa hamburského ošetřujícího personálu. Já vyvěšuju plakáty. Tak se to alespoň dostane mezi lidi. Když to bude nutné, polepím tím třeba celé město. Okrsek jsem už obšťastnila. Pokud to děláš v době svého volna? Jestli chcete, scháníme ještě texty na brožuru a vy jako lékařka... Je mi líto, ale články nejsou má silná stránka. Moje bohužel taky ne. Jo, takový už je osud přírodovědců. Visí to rovně? Ano. Bránila jsem se, ale on potom nějak špatně šlápl a spadl ze schodu dolů. Opravdu to vypadá na frakturu stehenní kosti. Jo? A to všechno je proto, že ta střelená ženská neví, co chce. Dobře, hoši, tak můžeme. Máte u sebe doklady? Jo, v autě. Klíčky? Zelený Golf. Jste zraněná. To je dobré, jsem v pořádku. Ale krvácíte. A je to jen škrábnutí. Chtěla bych, abyste se nechala prohlédnout. Opravdu mi nic není. Budu ale raději, když to pro jistotu potvrdí i lékař. Ráda bych ve škole stihla aspoň 3. hodinu. Poslyšte, teď zavoláte do školy. Myslím, že děti se na vás zlobit nebudou. To jen proto, že vám není jasné, co znamená vzdělání. Gert Jankovič, ročník 71. Co jste vlastně za řemeslníka? V autě nemáte žádné nářadí. Pracuju na finančním úřadě. Jako údržbář? Jako odborný referent. V montérkách? Moc hezké, tomu říkám blízko k lidem. A vy pojďte se mnou. Nemáš to v hlavě v pořádku. Pojďte. Nemocnice u Labe, Frauke Princová. Co pro vás mě můžu Emma udělat? nakreslila se svou kamarádkou z mateřské školy. Za chvíli zavolám zpátky. Nikdo tady není? Určitě hned přijde někdo, kdo se o vás postará. Opravdu není nutné. Paní Princová. Pachatele přece máte, tak mě jen nechte podat trestní oznámení. Frauke. Nějak jsem vůbec neslyšela, že tu někdo je. Paní Princová? Frauke Princová? Dobrý den, paní Blumeová. Frauke byla kdysi moje žačka. Už je to hodně dávno, jak se máte? Dobře.
Dodnes vás uvádím jako zářný příklad toho, že ještě v posledním okamžiku se všechno může v dobré obrátit. Ta vaše poslední slohová práce byla zázrak. To je oběť toho přepadení? Ano, paní Blumelová. Dobrý den, doktorka Jonasová. Blumelová. Můžeme mluvit s tím útočníkem? Dostal léky a teď čeká na operaci. Vyšetřovna 2. Nashledanou, všechno Vypojte dobré. prosím se mnou. Bože. Prosím. Máte bolesti? Ne, už jsem řekla i policii, že mi nic není. Chtěla bych se přesvědčit, že nemáte žádné další zranění. Mohla byste si prosím odložit? Prosím. Nemám ve zvyku přepadávat cizí ženy. Ne, jak nás to mohlo napadnout? Byli jsme tak domluvení. Byla jsem před odchodem do školy. V tom někdo zazvonil a před dveřmi stál ten řemeslník. Finanční referent v montérkách. No jo, takhle to bylo domluvený. Ona měla na sobě taky věci, na kterých jsme se dohodli. Kostým zapnutý až ke krku. Jak domluvené? No, na internetu. Ty to přece potřebuješ. To je webová stránka pro sexuální kontakty. Setkávání s lidmi, kteří chtějí hned jít na věc. Řekla jsem mu, že o žádné prasklé trubce nevím. Tak jsem se podle toho choval. Jo, jasně, no tak pojďme hned na věc. Osahával mě všude, bylo to odporné. Bránila jsem se, ale on nepřestal. Snažil se mě zatlačit zpátky do bytu. Když žena jasně a zřetelně řekne ne, tak je konec. Jo, ale přesně tak to bylo domluvený. Měla představovat netykavku, něco jako odmítavou mrchu. A já jsem ji měl, znásilnit. Samozřejmě jen jako. Tak to aspoň napsala na tom chatu. Takže anonymní domluva sexu. To je fakt trapný. To si myslíš jenom ty, někdy se podívej, kolik takových webových stránek je, stává se z toho móda. Kde je ta učitelka? Radila jsem jí, aby si promluvila s psychologem a odpočinula si, ale nenechala si vymluvit, že půjde na výuku. Jste přesvědčeni o tom, že je to nevinná oběť? Já bych verzi toho našeho klempíře tak úplně neodmítal. Bude mít někdo něco proti tomu, když půjdu za svým nastávajícím? Má dobré zprávy. Čeká mě poslední vyšetření a doufám, že se pak pro mě stavíš. To nejde. Proč? Mám hroznou radost. Teď si určitě zase něco zničila. Mrzí mě to. Tohle pro tebe namalovala Emma. Hezké. Já vypadám jako gorila s kloboukem a ty jako krásná sněhobílá nevěstinka. Jo, neměj obavy. Takový zlý sen v bílým na sebe nevezmu. No, existují přece i jiné svatební šaty. Jednodušší, elegantnější. Filipe, řekli jsme si žádná svatba v bílým. Všechny ty řeči o svatbě jako v pohádce, to je trapné a maloměšťácké. Vypadám snad jako princezna? Policejní princezna. Dárcovství orgánů zachraňuje život. Před chvílí to tam pověsila Frauke. Ty máš dárcovský průkaz? Ne, nemám. Majitele dárcovského průkazu se posunují na čekací listině o 500 míst dopředu, tedy jen pokud se člověku něco stane. Co to vykládáš? Ty taky věříš všemu, co se ti řekne. Tady, to musí být ona. Právě tak nějak si člověk představuje školní radovou ze staré školy. Ajajaj, s takovou si zahrávat není radno. Vzhledem k těm důkazům by to docela odpovídalo. Přísná vychovatelka hledá svého dobyvatele. Chce si přinést i rákosku. No, tady už toho víc snad ani číst nemusíme, ne? Teď dávejte pozor, tohle je ten Jankovič. Ten náš referent finančního úřadu v montérkách, máme i jeho heslo. Pokladač trubek. Můj bože, jak originální. Tak, dávejte pozor. A tohle je ten chat, během kterého se domlouvali. Jak vidíte, dala mu svou adresu. Očekávám tě o 7:30. Nutně potřebuju tvoje nářadí. Pane bože. Po 50 si člověk o divokým sexu na schodech může nechat akorát zdát, ne? Vůbec o divokým sexu. Moment, mladej. V tomhle věku už jsem taky. A zdaleka si ještě nepřipadám odepsanej. Tak ukaž svůj profil, vole.
Nemusí ti to být trapný. Okrsek 21 Wolberger. Poslyš, mohla bych tam dát fotku kohokoliv z vás a pod cizím jménem psát na těch fórech nechutný prasárny. Jo, pár žáků si určitě myslí, že to byla velká sranda. Ano, kolegové tam hned budou. To byla paní Blumeová. Zdá se, že někdo má velký zájem na tom, aby se o těch jejich údajných erotických zálibách mluvilo po celé škole. Zajďte tam, prosím. Hanzovi a Franci do toho přišla nějaká dopravní nehoda. Horší výmluvu pro chození za školu nemají, co? Páni, ten vypadá dobře. Jak se ti to poslouchá? A co? No, těm mladým se dost líbíš. Pro mě nic novýho. Jsou moc mladé, na svůj sex appeal si musí počkat. Hele, co je to s tebou? A pak musíš takhle. Jasný? Promiňte, Uvidíme se potom. hledáme paní Corinu Blumeovou. Ty čmáranice na tabuli, že? Ano, vím o tom. Moc ošklivé. Litman. Angličtina a dějepis. Dobrý den. Zdravím. Můžete nám říct, kde je? Zavřela se v učebně. Chcete tam zavést? Ano, budeme rádi. Kolegyně má dnes špatný den. Říkala mi o tom přepadení na schodišti. Znáte se dobře? Od začátku si mě vzala pod svá křídla. Je to hrozné, co se tady děje. Po celé škole se šíří ošklivé pomluvy. Je tam vpředu. Díky. Paní Blumeová? Jste hodní, že jste přišli. Povinnost. Jsem vrchní komisařka Hansenová. Ano, podívejte se na to. Nejdřív to přepadení a teď tohle. To spolu přece souvisí. A co přijde ještě? Dívala jsem se na tu stránku. Ano, my taky. Kdy jste se o tom dověděli? Ten klempíř nám říkal, že se s vámi na té stránce na všem domluvil. A ten chat je možné dohledat, takže k té komunikaci skutečně došlo. Já jsem na druhém konci určitě neseděla. Takové nechutné nevkusnosti bych o sobě nikdy nenapsala. Myslíte si, že vaše data dal na internet někdo jiný? A že četoval vaším jménem? To nevím, ale já s tím nemám nic společného. Kdo by si z vás mohl takhle zlomyslně vystřelit? Tedy paní Blumeová nepatří na škole k nejoblíbenějším učitelům. A proč tomu tak podle vás je? Je to pedagožka ze staré školy. Klade důraz na odstup od svých žáků. A to děti zastrašuje. Nemám žádnou potřebu být nejlepší kamarádkou svých žáků. Nejen proto, že by to podle mě v mém věku bylo poněkud nevhodné, ale proto, že ztráta odstupu by také znamenala ztrátu autority. Jste hodně přísná učitelka? Řekněme, že vyžaduji znalosti. Nemám ve zvyku rozdávat dobré známky zadarmo. 5 je 5 a tím to končí. Chtěla bych ty mladé lidi posílat do života se solidními vědomostmi a zdravým sebehodnocením. Nikomu nepomůžu, když mu budu říkat, jak je skvělý, a on pak ztroskotá na realitě, až tady za sebou zavře dveře. Nechápejte mě špatně. Ahoj. Vyučovací metody paní Blumeové respektuju absolutně. Ale já jdu jinou cestou. Snažím se jednat s žáky jako rovný s rovným. Okamžik, prosím, uvnitř je ještě jednání. Máte podezření, kdo by chtěl vaši kolegyni tímto způsobem zneuctit? Řekl bych, že tu je tolik motivů jako žáků. Pokusíme se zpětně vysledovat, ze kterého počítače se četovalo. Děkuji. Tohle nepomůže. Make-up vás chytřejší neudělá. Běžte dovnitř. Paní Blumeová, dneska nám řeknete, kdo pojede do Berlína, že? Jsem na seznamu. Musíš přece určitě tušit, jak asi ten tvůj test dopadl. Promiň. Můžu se tě na něco zeptat? Například Začněme třeba tvým jménem. Alina Šubertová. Dopustil se ten falešný klempíř něčeho trestného tím, že se na tu učitelku sápal? Vycházel z toho, že byl s tou dámou domluvený a o pozvání na koláče nešlo. To ano, ale pak ji zranil.
Ano, ale jako součást hry bylo domluveno, že se bude bránit a on vycházel z toho, že jí to vzrušuje stejně jako jeho. Za těchto okolností se ovšem trestným činem neprovinil. Vyjde z toho bez trestu. Na rozdíl od toho, kdo dal profil paní Blumeové na tu seznamovací webovou stránku. IP adresu jsme jednoznačně identifikovali a ověřili u poskytovatele. Víme, ze kterého počítače ta Blumeová četovala, nebo tedy ten, kdo se za ní vydával. No a? No, byl to jeden ze školních počítačů. Taky s ní už máš špatné zkušenosti. Jo. Kdyby mě ta stará nedala v loni 5 z němčiny, tak bych nebyla propadla. A byla si dost dobrá na to, abys dostala 4. Nejsem hloupější než ostatní. A teď musím sedět ve třídě s malejma děckama. S tím, že ji přímo nesnášíš, se zrovna netajíš. Protože se baví tím, že mě ničí. Jestli mi zkazí závěrečný vysvědčení, nedostanu se ani na učňák. Vole, co se děje? Viděla jsi tu stránku? Všichni ji už viděli. A před náma dělá jeptišku. Říká, že ona ty věci nepsala. Ani o tom nevěděla. Hlavní je, že to schytala. Můžu už jít dovnitř? Jsem tu proto, abych se učila. Prosím. Ano? Ruším? Vůbec ne, pojďte dál. Chtěla bych se vás na něco zeptat, tedy jako psychiatra. Psychologa. Ano, jistě, psychologa. Před chvíli tady byla moje bývalá učitelka z němčiny a z chemie jako pacientka. Člověk se zase cítí jako hloupý žák, že? Hůře. Obrátil se mi žaludek, vyrazil na mě pot a dokonce jsem se před ní snažila schovat. To je ovšem trochu extrém. Ano, stydím se před ní. A proč pak? Profesně jste to přece někam dotáhla. Byla jsem beznadějný případ. Zachránila mě poslední slohovka, dostala jsem 1. Můj průměr se tím zlepšil. To je skvělé. Ale byla od A do Z obsaná. Můj strýc mi ji napsal, já se ji naučila nazpaměť a napsala jí slovo od slova. Aha. Víte, my psychologové v tomto případě hovoříme o špatném svědomí. Experti doporučují přiznat se nebo to napravit. Ano, díky. Není zač. Pořád jsem musela poslouchat. Vlak už odjel a teď si na nádraží sám. A tím jste ty a matematika skončili. Ne, právě naopak. Naštvalo mě to tak, že jsem biflovala jako blázen. Páni. Teda já jsem chodila na Waldorfskou školu a přesto ze mě něco je. Kromě toho umím svoje jméno zatančit. Vole, a co ty a škola? Já v té době se jmenovala noclehárna a učitelé měli rákosky. Jo, a existovaly ještě tělesné tresty. Za to jsem se naučil nazpaměť píseň o zvonu místo tančení svého jména. Již napevno v zemi stojí forma z hlíny pálené. Dnes se kovy ve zvon spojí vzhůru. Praši k práci své. Správně, ale teď musíš ty zatančit svoje jméno. Okrsek No a 21 co Emma? Wolberg. Dáš ji taky do Waldorfské školy? Čím jsem starší, tím mi všechny připadají podezřelejší. Ale naučila ses tam něco pro život. Vole, ho můžeš strčit do kapsy. Mluvíte o mně, nebo co? Ne. No dobře, někdo zdemoloval auto té vaší školní radové před školou. Váš školní výlet. Hanzi, pojď. Na vás se to dnes ale hrne, paní školní radová, co? Byla to Alina Šubrtová. Ve vyučování jsem oznámila, kdo pojede na výlet do Berlína. A ona tam nepojede? Ne, a viděla Rudě. Nadávala a urážela mě neúnosnými výrazy a pak s bouchnutím dveřmi odešla ze třídy. Její test nebyl objektivně dostatečně dobrý. Je to velká zlost z vlastního selhání, kterou si vylévá na mě. A viděl ji u toho někdo? A pan Littmann právě vycházel z budovy, když to sklo rozbíjela lopatou. Jakmile ho uviděla, pochopitelně utekla. Víte, kde ta dívka bydlí? Ne, ale mohla bych to zjistit na sekretariátu školy. Dobře. Ušetříme trochu času.
Je to jenom 2 minuty od školy. Dobrý den, vrchní komisař Moore, kolegyně Jungová. Je vaše dcera doma? Alina je teď přece ve škole. Nebo ne? Můžeme dál? No já nevím, teda... Prosím. Vypadá to tu hrozně, ale bolí mě hlava. Tak co je s Alinou? Vaše dcera zdemolovala auto své učitelky němčiny a chemie. Rozbila přední sklo. Oh. Vypadá to, že si chtěla vybít. Dobrý den, paní Schubertová. Vybít svou frustraci. Protože nemůže jet na výlet do Berlína. O tom výletu nevím. Paní Schubertová, tady Reichert z Baumarktu Jumbo. Očekávali jsme vás v 10 hodin ohledně toho pracovního poměru na zkušební dobu. Dejte nám... Prostě tady chybí mužský. Ze mě si už nic nedělá. Můj přítel už ty její nálady nevydržel. Chtěla by tady nový nábytek. Ale za co? Víte, kolik dostávám ze sociálky? Za to se nedá vyžít. No tak raději jděte rychle do té nové práce. A až se vaše dcera objeví, tak nám dejte vědět. Petr 21.2 Anton slyší. Alina byla nalezena nedaleko školy. To je ona? Se vrátit. Ne, to jsem já. Mladá a plná nadějí. Ale život není spravedlivý. Ano, rozumím. Takže kolegové zadrželi Alinu nedaleko od školy. Vaši dceru teď vezou na stanici. No. A dle svého zákonného práva podávám trestní oznámení. Podepište to, prosím. Tady. Kolegové s vaší dcerou by tu měli být každou chvíli. Tam je paní Blumeová. No, ta učitelka. Tohle je Alinina matka. Paní Blumeová, ale vy už se určitě znáte. Na třídních schůzkách jsme se ale nikdy nepotkali, nebo ano? Ano, ale Měla jsem... Škoda, že se poznáváte za těchto okolností. Alina udělala obrovskou hloupost. A ne pouze jednu. Už jsem slyšela. Posaďte se. A sakra. No, snad spíš dobrý den. Dítě, co to vyvádíš za věci? Věci, které ty jsi měla udělat už dávno. Co tím jako myslíš? Demolování aut, nadsti utrhání? Teď je příležitost, aby ses omluvila. To má být jako vtip? Já se mám omlouvat? Tak řekni taky něco. Tam sedí ta stará dračice. Dnes ráno jsme viděli Alinu i před vaším domem. No a to přece není zakázané. Alino, uklidni se, ano. Nechápu, o čem to mluví. Možná to má něco společného s tím, že vy sama jste kdysi byla žačkou paní Blumeové. Je to pravda? Mám snad pravdu, ne? Viděl jsem přece ve vašem bytě tu fotku. Před školou. Měla jsem a mám tolik žáků a žaček, že ne. Člověk zapomene, komu zkazil život. Myslím, že my dvě bychom si měli vzadu v klidu promluvit. Chcete ještě něco? Jsme hotovi. Moc krát děkuji. Kdybyste se mnou ještě chtěla mluvit... Nechte mě na pokoji. Blumeová měla mámu na tapetě celý roky. A mohla se třeba přetrhnout, pro tu starou rašpli nebylo nikdy nic dost dobrý. U ostatních vždycky přimhouřila oko. A odkud to všechno víš? No, řekla mi to máma, kdo jiný. Jak už je to dlouho? 16 let? To na tom nic nemění. Zkazila jí závěrečný vysvědčení, takže na učení mohla zapomenout. Sama vidíte, jak jsme dopadli. Jenom když to tady čtu, pracuje na návrzích nové módní kolekce. Navrhnout pár triček umím taky. To je umění, když má boháče. Tyhle holky si fakt můžou dovolit všechno. Chcete trochu kávy? Jo. Mléko, cukr? Asi bych se měl omluvit. Choval jsem se tak trochu jako slon v porcelánu. Zřejmě jste měla své důvody, proč jste nechtěla, aby vás poznala. Ale vaše dcera má pocit, že paní Blumeová je jediná, kdo má vinu na tom, že váš život jaksi neprobíhal podle vašich představ.
Prostě osud. Ano. Před rokem měla máma práci v jednom supermarketu, ve skladu. Jenže tam jí docela dost šikanovali. Pořád ji obviňovali z toho, že chodí pozdě do práce. No, to je trpké. A předtím ji už taky jednou vyhodili, protože její šéf po ní jel, ale to jí taky nikdo nevěřil. Alino, to auto, paní Blumeové. Člověk se musí bránit. Máma se nikdy neozvala. Nikdy. Celou tu dobu jenom mlčela. A tak se spomstila takhle, ano? A je to k něčemu? Pořád dokola. To auto jo, ale s tím pitomým webem nic společného nemám. Ráno se spotloukala před domem paní Blumeové. Chtěla si vidět, jestli ten tvůj plán funguje? Ne. Tak co si tam teda dělala? Chtěla jsem si s ní ještě jednou promluvit kvůli Berlínu. Ale když přijela policie, tak jsem se zdekovala. To zní velmi přesvědčivě. Pro mě je blbý, když si všichni myslí, že je coura. A proč? To nechápu. Taková novou práci nedostane. Podala si tu žádost. A jakou žádost? Něco na nějakým úřadě. Každopádně by už pak neučila a pro mě by přece bylo nejlepší, kdybych ji v posledním roce školy už neměla. Tady. Třeba tahle přebírá firmu svýho otce, který vyrábí parfémy. Papínek celý roky pořádá párty a pak jí dá firmu. Kdyby můj táta nahrabal miliony, tak bych na tom teď taky byla jinak. Pojď, jdeme domů. Ozveme se vám, ano? Její matka do ní celé roky hustila, že Blumeová je netvor. Jo, svět je špatný a ona vždycky přijde zkrátka. Alina zjistila, že Blumeová se uchází o jinou práci, na odboru školství. Pro ní to byla šance, jak se té nenáviděné učitelky zbavit, a to i bez webové stránky. Prověřím to. Řekl bys tohle do Aliny? Přitom, jak je naivní? Kdo ví? Když si člověk jednoho dne musí přiznat, že jako matka naprosto selhal, to je přece zlej sen. Ano, ale takhle Alinina matka nepřemýšlí. Podle toho, co jsi mi řekla, sama se zastavila na sociálním stupni zralosti teenagera. Ale aspoň bych se snažila být příkladem a naučila své děti rozlišovat, co je dobro a co zlo. To, co je tam napsané, je tak ošklivé, že... Neumím si vůbec představit, že by to napsala Alina. Nemyslím, že to byla ona. Stačí se jen podívat na to, co se píše na internetu na stránkách Gossipu. Teenagerky mají spíš sklon k tomu, aby své nepřítelkyně zasáhly tam, kde by to je samotné bolelo nejvíc. Je tlustá, ošklivá a má úhry? Přesně tak. Nebo se snaží schodit i před klukama. Pubertální konkurence. A náš pisatel? Je zřejmě muž. Má praktické sexuální zkušenosti a očividně má problém s autoritou. Tady se jedná o ponížení. A propos... Dobrý den, pane Roste. Dobrý den. Mám vám ukázat, jak si budete doma píchat injekce proti trombóze. Tak já jdu. Nebo tady mám zůstat? Kdybys chtěl pomoct? Tak to by bylo velice romantické. O, Rostomilý obrázek. Máš už šaty? Krátké a brčálové. Doufám, že se učíte rychle, musím se věnovat svému projektu. Rozhodla jsem se napravit to. Máte trochu představu, jak se hází oštěpem? Jaká návštěva nemocného? Bylo to čistě služební. Takže Filip považuje za naprosto vyloučené, že by takové texty mohla napsat 14letá dívka. Proto bychom se neměli soustředit jen na Alinu. Navíc ty čety probíhaly v době, kdy měla hodinu tělocviku. Ano. Vážně? Jo, my jsme taky nelenili. Ty a Hans zajedete ještě jednou do té školy. Třeba se vám podaří zúžit okruh těch, kdo měli přístup do místnosti s počítači, když se ten klempíř domlouval s tou učitelkou. Dobře. Takže všechno od nuly. Ne tak docela. Polovina učitelů a polovina žáků se dá vyloučit. Jak to? Ženy nepřicházejí v úvahu. Díky, Filipe. Ty půjdeš k Blumeové. A tam budu tápat společně s ní, nebo co? Vážně, co vlastně hledáme? Nějakého žáka, kterému kdysi šlápla na kuří oko? Třeba ji přivedeš na nějakou stopu.
A já půjdu oblažovat dámy na sekretariátě. No jo, obstarám třídní knihy, rozvrhy hodin a jiná stébla slámy, kterých se budeme moci chytit. Prosím pěkně. Děkuju. Nadine Schubertová mě obvinuje, že jsem jí zkazila život. A já si na ní nemůžu vůbec vzpomenout. Za ty roky jste přece měla spoustu žáků. Chci pro ty děti to nejlepší. Aby si věděli rady, až školu jednou opustí. Alina zcela převzala nenávist své matky. Nabízí se, že za tou akcí s webovou stránkou je pomsta, ale Alina už v úvahu nepřichází. Volali mi ze školského úřadu. Ucházela jsem se o místo referentky na odboru školství. Ano, slyšela jsem o tom. Moje šance, že to místo dostanu, klesly na nulu. Ty pomluvy o mém způsobu života se pěkně rozkřikly. Ale až bude pachatel dopaden, budete to moci vysvětlit. Chtěla jsem v posledních letech svého profesního života zúročit zkušenosti na vyšším místě, něčím pohnout, třeba v politice vzdělávání. Ano, až budou fakta ležet na stole. Možná jsem opravdu fosílie. Možná by to místo měl dostat někdo, kdo je víc dnešní než já. Alino! Co ty tady děláš? Už si vyvedla dost hloupostí. Zůstaňte, kde jste. Sedněte si, obě dvě. Už nikdy žádnýho žáka nezničíte jako mě a mou mámu. Promluvme si o tom, řekni mi, v čem je tvůj problém. Ano, děkuju, naschle. Zatraceně. To je pro vás. Tohle je přece na nic. Vážně? Protože jsem moc blbá? Nikdo si nemyslí, že jsi hloupá, Alino. A proč teda nemůžu jet do Berlína? Je 6 míst a 6 tvých spolužáků mělo lepší práci. Nevykládejte hlouposti. Sára přece taky věděla jen 3 vlastnosti vodíku ze 4. To se mýlíš. Jde vám jen o to, abych měla stejně špatný závěrečný vysvědčení Alino, jako moje buď máma. trochu opatrná. Sedněte si. Jasně. Kdo je hezký, musí být hloupej. Co si to jen namlouváš? Vy si libujete v tom, když máte nad ostatníma lidma moc. A vidíte, jak jsou malí. Ale teď je to jinak, co? Teď vás mám v rukou já. A je to skvělý pocit. Chci jen zabránit tomu, aby si ta malá Schubertová spálila prsty. Jdu teď pro její matku. Musíte jít se mnou. A proč? Něco se stalo? Vaše dcera právě dělá obrovskou chybu. Svou učitelku chemie si vzala jako rukojmí. A co v tom mám dělat já? Musí přijít k rozumu. A jestli na ní má někdo vliv, tak jste to vy. Odkud je ta nenávist k paní Blumové? Tu jste v ní vzbudila vy. Rychle obléct. Tenhle tón si vyprošuju. Teď jde o každou vteřinu. Jsem tady pro všechny jenom Rahoška. Dneska tady byl jeden úředník v obleku, možná přijdeme o byt. Možná by pomohlo, kdybyste ty dopisy někdy otevřela. Místo toho, abyste čekala jako tupá ovce, až se vám život zhroutí úplně. Ale co mám Alině vlastně říct? Že by její život mohl vypadat i jinak, kdybyste občas dokázala pohnout svým zadkem. Tohle by bez zapálení vybuchlo, kdybych do toho přidala 1 kapku chloritanu draselnýho, správně? To jste pav, co? Tak úplně blbá nejsem. Alino, jestli to uděláš, si hloupější, než jsem si myslela. To je mi fuk. Z téhle školy stejně vyletím. Alino. Zůstat sedět. Kdo je tam? Vrchní komisař Mor. Někdo za tebou přišel. Alino? Tady je máma. Otevři a pusť mě dovnitř. Tak otevři a pust mě dovnitř. Běž pryč! Arino, holka. No tak otevři. Já musím ti něco říct. Tak dobře. Ale ten polda zůstane venku, jo? Udělala jsem to pro nás. Pro tebe. Tohle já nechci. A proč ne? Támhle sedí to monstrum, který ti zkazilo život a teď má plný kalhoty. Nespravíš. Vylečíš ze školy a půjdeš před soud pro mladistvé. Jo. A pak skončím jako ty, když budu hodná. Nějaké díře a na podpoře. Alino, to, co jsem ti říkala o paní Blumeové, možná jsem trochu přeháněla. Pojď sem, na to se musíš podívat. Dobře. Robert Littman je na všech sociálních sítích, podívej. Tady, stejná hudba, stejný filmy, dokonce stejný kluby jako jeho žáci. Ten chlap je tak v kurzu, až je z toho špatně. Máš pravdu. To je mi ta zkostnatělá stará učitelka mnohem milejší. Předvolal jsem ho.
Ale na tyhle jeho výstřelky ho nedostaneš. Zavolal jsem si na odbor školství. No a? Ucházel se o stejné místo referenta jako paní Blumeová. Ale... Jo. Pane Littmane, jsem rád, že jste přišel. Sice si nemyslím, že vám budu užitečný, ale... A já si myslím, že vy to vidíte mnohem jasněji než nezúčastnění. Navíc znáte své žáky. S vaší pomocí bychom mohli vyřadit někoho z okruhu možných tvůrců profilu paní Blumeové na tom webu. Není jasné, že si to vymyslela Alina Schubertová? Pojďme si promluvit vedle. Paní Blumeová byla přísná. Jo, a proto tady taky teď sedí. Sama si to všechno nadrobila. Byla jsem líná. A měla jsem v hlavě jiné věci. Párty a kluky. Možná by si se svou matkou měla promluvit. Stůjte! Zdá se, že některé věci bude třeba objasnit. Říkáš to jenom proto, abych toho nechala. Ne. A proč? Proč jsi mi celou dobu jen lhala? Já... Chtěla jsem prostě vypadat líp. Sama před sebou i před tebou. To nechápu. No jo, je hloupé, když si člověk zkazí vlastní život. Paní Blumeová mi tehdy dokonce zařídila přijímací pohovor. A to i přes můj hororový průměr. Měla jsem se učit u kadeřníka, už si to nepamatujete? Ano. A? Jak ten pohovor nakonec dopadl? Už si vzpomínám, tenkrát mi volal jednatel toho podniku. Vy jste se tam neobjevila. Večer předtím byla jedna párty. Zaspala jsem. Tak ty jsi zaspala. V tak důležitý den si prostě zaspala? Jen samý lži. Celý tvůj život. Všechno v pořádku? Jenom pár drobných zranění a pár bolestivých pravd. Na tu ruku by se měl podívat lékař. Paní Blumeová, bylo to hrozně hloupý. Mrzí mě to. No, za těchto okolností... Dokážu pochopit, že už nechcete být mou učitelkou. Třeba to půjde nějak zařídit, abych mohla přestoupit do jiné třídy. Ale ten poslední rok chci opravdu zvládnout. To znamená, že chceš utéct. Co? Tak snadno mi neunikneš. Když, tak zůstaneš v mé třídě. Jasně. Byla bych na tebe opravdu moc pyšná. Radši udělej něco, abys byla pyšná na sebe. Sára Vintrová. Ta dívka má bujnou fantazii a na svůj věk je dost vyspělá. Tedy v tomto směru bych se od ní nadál, Jednu že... maličkost jsem vám ještě neřekl. Náš psycholog na základě toho textu tvrdí, že dívky můžeme vyloučit. Ženy všeobecně. Tak to je zajímavé. Dobrý den. Prý je v případu Blumeová něco nového. Robert Littman, kolega Koriny Blumeové. Jsem si jistý, že nás posune o pořádný kus dál. No nepřeháníte. Vrchní komisař Moore. Moc mě těší. Zdravím. A jak jste daleko? Tomu muži, protože ženy už jsou vyloučeny, jak víme, tomu muži, který dal profil paní Blumeové na web, šlo o poškození její pověsti. Aby snížil její šance. Řekněme, soutěží o místo referenta na odboru školství. A víš ty, kdo ještě se o to místo ucházel? Pan Littman. Tak moment, jsem tady teď jako podezřelý, nebo co? Pro vás to vypadá dobře, pane Littmane. Paní Blumeová měla dnes ráno telefonát, a to ze školského úřadu. Na to místo může zapomenout. A když o tom tak přemýšlím, měl jste k těm počítačům přístup. Váš plán vyšel dokonale. Co má tohle znamenat? Jaký můj plán by měl vyjít? Poslyšte, četování staré pany asi nezapadá do vaší představy o světě. Ale jděte, prosím vás. Tak jí ten animální sex s chlapem v montérkách přejme. Poslouchej,
doslovné znění toho chatu, kdo ho vlastně ještě četl, kromě těch dvou četujících, toho našeho finančního úředníka a údajné paní Blumeové? No, nikdo. Tedy kromě nás. No. Tak to přece pan Littmann o těch montérkách vlastně nemůže vědět. A paní Blumeová by takové detaily taky nedávala k dobru, že? A zrovna tenhle Littmann. Pamatuju si ho, když ještě chodil do školy. Pomáhala jsem mu, jak jsem jen mohla. Střepy jsou venku a rána je čistá. Děkuju. Je překvapivé, že tento ošklivý den přinesl přece jen něco dobrého. Je to tak. Alina Šubertová se probrala a vydala se vlastní cestou. Ještě jste tady. Tak já půjdu. Přeji všechno dobré, ano? Rost už tě toužebně očekává. Nashledanou. Měla byste pro mě chvilku? Samozřejmě. Co pro vás můžu udělat? Má závěrečná práce. Moje tam nebylo ani slovo. Ani jediná myšlenka nepocházela z mé hlavy. Nechala jsem si ji napsat a naučila se ji. Tak to jste mě zklamala. Ale po tolika letech se následků už obávat nemusíte. Nemůžu to tak nechat. Měla bych navždy špatné svědomí. V tom vám nemůžu pomoct. Prosím, přečtěte si to. Napsala jsem to úplně sama. Sama všechno vyhledala, sama rozstřídila a sama formulovala. Argumenty pro dárcovství orgánů? Ano. Když řeknete, že je to dobré, budu mít pocit, že jsem si jedničku, kterou jsem dostala podvodem, trochu zasloužila. No, pokud tento furiózní úvod dodrží, co slibuje. Děkuju. Ale to můžu vzít já. Ty jsi nemocný. Když mě Jasmína propustila, tak jsem zdravý dost. Ano, ale taky říkala, že se musíš šetřit. No tak, Franci. Dovol, abych mohl tu a tam něco vzít, ano? Nemůžeš všechno nosit sama. A tím nemyslím jen zavazadlo. Ale já... Ty jsi moje princezna. Klidně i v Brčálově zelené. Brčálová princezna. To ale nezapadá do Eminy představy o světě. Naschle. Když jí to vysvětlíš? Přece ji znáš, žádná šance. Potom už taky nevím. Takže asi zbývá jen ta bílá. A já si seženu cylindr. Stará škola. Takže bude velká oslava? Kdyby bylo po mým, byla by jen malá. Pouze rodina a nejbližší přátelé. Rost to chce pompézní? Rost ne, nýbrž Emma. Podrž to. Emma má o svatbě svoje vlastní představy. Podívej. To nakreslila Emma? Jo. Svatba pro ní znamená, že maminka bude oblečená v bílých šatech a... No a tatínek bude mít na hlavě cylindr. V bílým budeš vypadat určitě hezky. Trochu zvláštní mít na sobě barvu nevinnosti, ne? Petr 21 volá Petra 21-2. Slyší. Přepadení starší ženy na schodišti v domě na Milnstieg 8. Pachatel je ještě na místě a zřejmě je zraněný. Ano, hned tam jedeme. Žádnej spěch, ten mizera vám neuteče. Nejdřív dobrý den. Dobrý den. Tam nahoře. Volali jste záchranku? Já už to nevydržím. Čím větší bude mít bolesti, tím líp. Zavolám sanitku a pak vám vysvětlím, co znamená neposkytnutí pomoci, ano? Kde je oběť teď? Jak to kde je oběť? Já jsem oběť. Jestli myslíte tu praštěnou ženskou, ta je nahoře. Jste v pořádku? Děkuju, ujde to. Dveře se zaklaply, když... Dobře, nejdřív se tady posaďte. My se o to postaráme, ano? Au. To je dobré. Pořád je málo lidí, kteří mají dárcovské průkazy. Kdo tu akci pořádá? Je to iniciativa hamburského ošetřujícího personálu. Já vyvěšuju plakáty. Tak se to alespoň dostane mezi lidi. Když to bude nutné, polepím tím třeba celé město. Okrsek jsem už obšťastnila. Pokud to děláš v době svého volna? Jestli chcete, scháníme ještě texty na brožuru a vy jako lékařka. Je mi líto, ale
Články nejsou má silná stránka. Moje bohužel taky ne. Jo, takový už je osud přírodovědců. Vysí to rovně? Ano. Bránila jsem se, ale on potom nějak špatně šlápl a spadl ze schodu dolů. Opravdu to vypadá na frakturu stehenní kosti. Jo? A to všechno je proto, že ta střelená ženská neví, co chce. Dobře, hoši, tak můžeme. Máte u sebe doklady? Jo, v autě. Klíčky? Zelený Golf. Jste zraněna, To je dobré, jsem v pořádku. ale krvácíte. A je to jen škrábnutí. Chtěla bych, abyste se nechala prohlédnout. Opravdu mi nic není. Budu ale raději, když to pro jistotu potvrdí i lékař. Ráda bych ve škole stihla aspoň 3. hodinu. Poslyšte, teď zavoláte do školy. Myslím, že děti se na vás zlobit nebudou. To jen proto, že vám není jasné, co znamená vzdělání. Gert Jankovič, ročník 71. Co jste vlastně za řemeslníka? V autě nemáte žádné nářadí. Pracuju na finančním úřadě. Jako údržbář? Jako odborný referent. V montérkách? Moc hezké, tomu říkám blízko k lidem. A vy pojďte se mnou. Nemáš to v hlavě v pořádku.